Ahoj, děti. Podíváme se na stránku 5, prázdný čtverec, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš kolečka a napiš čísla. 1, 2, 3, 4, 5. Prohlížím si obrázek a vidím 1, 2, 3, 4, 5 šípků. Koleček má být stejný počet, takže 5 šípků, 5 koleček. 1. Neměl jsem tušku, teď jsem si ji vzal. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pět koleček, tento počet vyjadřuje číslo pět, píši číslici pět. Výborně. Druhý řádek. Jedna, dva, tři, čtyři lískové oříšky. Kolečky vyjádřím stejný počet. Jedna, 2, 3, 4 a tento počet vyjádřím číslem. Číslo 4 píší číslicí 4 a je to krátké cvičení, hezké cvičení, vám se určitě povede.